naši spojaři vždy byli oporou armády. Platilo to před 105 lety, kdy spojovací vojsko vzniklo u československých legií v Rusku. Spolehnout se na ně mohli naši velitelé i za druhé světové války. V novodobé historii jsme s vaším přispěním mohli úspěšně plnit úkoly v zahraničních operacích či v rámci aliančních cvičení a plníme je vlastně stále dodnes. Připomínáme si 105 let založení spojovacího vojska. A mě je neskutečnou ctí, že dnes na takto krásném místě mohu převzít velení nejlepší spojařské vojenské jednotky rezortu Ministerstva obrany, tedy agentury komunikačních a informačních technologií. Jste to právě vy, vojáci, kolegové a kolegyně, přátelé, kteří tvoříte páteř všech systémů, protože bez vás by daná technologie byla pouhými krabičkami.